Ahoj, všechny vás vítám na mém YouTube kanále, mé jméno je Alena a dávala jsem anketku, jestli mám uháčkovat duhu, neboť mi přišel návrh od jedné z vás, a tímto ji zdravím, ona ví. A říkali jste, že jo, že chcete duhu, tak jelikož nemám nakoupený nový bavlnky, abych udělala nějakou úplně duhu, kterou bych si představovala, tak použiju ty, co jsme s nimi dělali vajíčka a já nevím, co všechno jsme už s nimi dělali, prstýnky. Kdo chce prstýnek za 15 minut si uháčkovat, takovýhle krásný, dám vám odkaz pod video. A dělali jsme spoustu věcí z těch, ale pořád jsou bezedný a pořád mi to zbyly. Já bych si představovala duhu třeba na zeď, fakt nějakou krásnou, velikou, na nějakým jak kdyby koberečku třeba, anebo bych udělala nějaký duhy, které by byly jako záplaty, na nějaký svetřík nebo na kalhoty, jako nápadů je hodně spoustu, třeba i náušničky bych si uháčkovala jako duhu, ale nemám na to věci, takže budeme pracovat s tím, co máme a někdy třeba do budoucna si uděláme ještě nějakou duhu, která bude třeba z jiný příze a bude mít jiný využití. Tentokrát budeme dělat tedy duhu, která bude takto na klíče, nebo si můžete dát na penál, na tašku, to už nechám na vás. Budeme dělat jinou variantu, než je tato. V podstatě budou tři varianty. Uděláme jednu, která bude mít jenom dva takhle mráčky, jednu máme takovouhle a pak bude jedna, která bude mít dvoje tyhle ty třásně a ty mráčky nebudou vycpané, ale budou tady našitý. Ať máme každou jinou, ať je z čeho vybírat, neboť ano, půjde to zítra do soutěže. Dneska jsme měli spolu háčkovat bubble tea, tedy dodělat bubble tea, ale samozřejmě zase na zítra nemáme o co soutěžit, takže bohužel bubble tea necháme na úterý a budeme háčkovat duhy, o který budeme soutěžit. Jak víte, kdo mě sleduje, tak víte, že jsem, že vyrábím i šperky z přírodních minerálů, takže tady jsem připojila takovou ochranu menší, takže kdo vyhraje, má tady křišťál, má tady zelený, červený turmalín a tenhle ten vůbec netuším, co já. Už si to nepamatuju, mám to někde napsaný, takže když tak to pak napíšu tý dotyčný výherkyni, aby si i přečetla, co to za kamínky je. Neboť já mám takhle přichystaných víc těch přívěsků, na kterém vlastně na každý duze bude jiný minerál, bude dělat něco jiného a uvidíme, kdo si jakou vybere. Tak pojďme si ukázat, co budeme potřebovat na tuto krasavice. Já ani nemám dokoupený tyhle ty přívěsky, ty mi došly, mám jenom jeden. Takže si ukážeme, jak se háčkuje tato část, ale vy si to už dokážete pověsit na přívěsek sami. Dělali jsme červíčka, takže se můžete podívat, jak se vyšel červíček, abyste věděli, co a jak. Takže chybí mi žlutá a zelená, všichni vědí, že se háčkovalo 9 tulipánů, prostě nevystačily. Takže budeme pracovat s tím, co máme. Ano, žlutá by byla fajn, nemáme ji. Takže já jsem je skládala modrou, fialovou, tmavě růžovou, lososovou nebo takovou merunkovou, oranžovou, červenou a bílá je na mrak. Takže takhle, jak je máme vyskládaný, tak je budeme brát. Nech se nehádáte a máte aspoň stejně barevný, když už nebudete mít stejný. Mě nebaví dělat tři stejný, takže já jsem si to obměnila i z mýho důvodu, abych to neměla pořád stejný. Takže Kamila od Vlna Hemp, naší české firmy, která Bůh ví, kde to vyrábí, ale je to český, teda aspoň firma, 100% bavlna, tedy příze se jmenuje Kamila. Dále budeme potřebovat nůžky, já jsem tady popadla výjimečně nůžky na látku, kterýma šmykneme tu duhu. Pak budeme potřebovat normální nůžky, kterýma ustřihneme normálně přízy, nějaký dutý vlákno, háčkovat budeme háčkem 2,5 mm,
jeden označovač nebo kousek bavlnky, záleží na vás. A samozřejmě tupou jehlu, já si vemu tu menší. Takže začneme. Začínám modrou barvou. Vy si to doma poskládejte tak, jak máte, tolik, kolik máte barev. Majkyčku, dneska se sem nevejdeš a máme málo času. Uděláte si 12 očiček. 2, 3, 4, 5, 6, 7, už mám nějakou mokrou ruku nebo co, 8, 9, 10, vám, že to vidíte, já jdu blíž, 11, 12, máme 12 očiček. Nyní, jak jsme se učili, kdo teda se učil pevné oko se mnou a nebo se na mě díval, tak vlastně včera vyšel pro vás včera, pro mě je to dnes, vyšel díl s pevným okem, kde jsme se učili takhle spojovat a háčkovat do kruhu. Takže jdeme udělat to sami. Spojíme a uděláme tedy pevné oko. Tím pádem spojíme pevným okem. Pojď. Tak. Je to maličký, ale snad to zvládneme. Tak, uděláme jedno řetízkové očko. A jdeme dělat zdvojení. To znamená, že do každého očička uděláte 2 krátké sloupky a v celku budete mít 24 očiček. Tak ukážeme si kousek a pak to stopnu a vy si to doděláte, protože na tom není nic složitého. Prostě do každého očička půjdete 2x. Já potřebuji nahonit čas, aby jsme to stihli a abych se vešla do půl hodiny, protože... Ježiša, no to nevidím, nebo co? Protože jsem zjistila, že jak je videjko půlhodinový, tak vy to nějakým způsobem zvládnete sledovat. Ale jak je to delší, tak ta sledovanost tam dost padá a jako rapidně. Jakože prostě třeba o 100 lidí, o 100 shlédnutí, ježiš, se tam nemůžu dostat. Nebo co? Tak vidíte, spěchy pomalu se říká. No, bože, už tam jsem. Jsem se zvedla ten stativ, aby to bylo vejš. Teď to vypadá, že to nebylo moc dobrý, protože na to sama nevidím. Tak pokračujte dále, takhle do konce, po 2x do každého očička, v celku 24 ok. A nyní tady uděláte pevné oko. Krandíku, nebouchej, ale do mě. Tak už mám prostor. Pevné oko za to jedno očičko. To jsem zase tolik utahovala, že jsem se tam sotva vešla. Tak. Ustřihněte. Jdeme vyměnit barvičku. Fialkovou. Tady budu odkládat tu modrou. Odmotám si fialovou. Tak, vzala jsem si fialkovou, takhle si ji tam přiložíte. Tak, uděláte, protáhnete jako smyčku a uděláte jedno řetízkové očko. Můžete napojit barvu i na tu modrou jinak, ale půjde vám to tady vidět, tak takhle u té duhy je hezky, když to bude opravdu neviditelné. A jdeme hnedka do prvního očička. Budeme dělat v této druhé řadě. Vám, že na to vidíte, tak se musím posunout, že jo? V této druhé řadě budeme dělat 3 krátké sloupky. 1, 2, 3 krátké sloupky a 1 přidání. Takže do čtvrtého očička 1 přidání, takže 2 do 1.
a budete mít 30 očiček. Jsme na konci, máme 30 oček a nyní budeme dělat pevné oko, ale tady, jak jsme dělali dvě řetisková oka, tak tam ne. První očičko se podíváte tady, zaostří se to, se podíváte tady, kde jsme už vedli jakoby přízi fialovou, takže toto bude první očičko, tam budeme dělat pevné oko, takže přeskočíte tohle, kde jsou ty dvě řetisková oka, když měníme bavlnku, jo, takže takto a takto uděláte pevné oko. Tak, opět ustřihneme modrou, teda modrou fialovou, barvy neumím nebo co. A jdeme si vzít tmavě růžovou. Na to nám to jde jako po másle. Opět uděláme, zopakujeme to, co jsme dělali před chvilkou, takže nabereme přízi do očička, uděláme jedno řetiskové. Tu si to držím prstíčkem, nebo si za to pak zatáhněte. A jdeme opět do prvního očička. A v další řadě, v této 1, 2, 3, ve třetí, jdeme dělat 4 krátké sloupky a jedno přidání. Když udělali jsme to řetiskový. Jo, udělali. Takže 4 krátké sloupky, jeden. Musím koukat, jestli vám to zabírá ta kamera. 2, 3, 4, no je to maličký, 4 krátké sloupky a nyní do pátého jdeme dělat jedno přidání. 1 a do stejného ještě 1. Tak a opět budete pokračovat sami až do konce. Budete mít na konci 36 očiček. Uděláte to pevné očko. Takto. Opět si můžete ustřihnout tmavě růžovou. A změna, jdeme na oranžovku. Já si to tu připravím, stopnu to a pak se ukážu zase. Mám to připravený. Pěkně fofruju, mohla bych to hezky stihnout, tak uvidíme. Uděláme zase stejný proces, přidržíte si to, strčíme to tam, uděláme jedno řetiskové očko. Jdeme na čtvrtou řadu a v podstatě je to stejný, jako když háčkujeme do kruhu cokoliv. Takže jdeme dělat 5 krátkých sloupků a jedno přidání. Jenom se koukněte, kde jste dělali to pevné oko, abyste to nevedli nikam jinam. Takže jdeme 5 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5. A nyní jdeme jedno přidání. Do šesté dírky dáme 2. No a vy opět pokračujete až tadyhle ke konci. A budete mít na konci 42 očiček. Pevné oko. Aby to bylo první očičko, kde jsme v podstatě... Kde jsme začínali? Můžeme ustřihnout světle oranžovku, se to tady skládám, beru tmavě oranžovou. Tak, opět opakuji stejný proces. Hop, jedno řetiskové. A pátá řada je 6 krátkých sloupků a jedno přidání, tak jako jsme zvyklí do kruhu. Takže 1. Doufám, že na to vidíte trošku líp než já, jak je to malinký.
druhý, třetí, ještě musíme dělat mraky, čtvrtý, pátý, šestý a jedno přidání. Takže dva do jednoho. Tak, vy opět pokračujete do konce a děláte 6 krátkých sloupků a jedno přidání. Budete mít na konci 48 očiček. Pevné oko. Takto. Ustřihla už jsem, protože jsem zapomněla udělat pevný oko a natočit vám to, takže jsem si ustřihla. A beru se poslední barvičku, tou je červená. Provlíknu si, udělám si jedno řetízkové. Pojď. A v této poslední řadě budeme dělat jak jinak než 7 krátkých sloupků a jedno přidání. Tak jdem na to. Takže jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pojď potvůrky. Pátý. Šestý. Sedmý. A teďka do osmého očička jedno přidání. Dva krátké sloupky do jednoho očička. Tak, máme 7 krátkých sloupků, jedno přidání, vy opět pokračujete a potkáme se tady na konci a budete mít 54 očiček. Mám pevné oko, jedno řetízkové oko a nyní si vytáhněte tu červenou na délku vaší ruky. Já nevím, třeba 40 cm, já to dělám prostě na dílku ruky. A co zbyde, zbyde, ale furt lepší, než aby to bylo krátké. Nebo tím budeme tu duhu a takhle sešívat k sobě. Ona, pokud ji máte zkroucenou, jak já jsem tuhle neměla zkroucenou. Myslím si, že mi to udělalo tady, buď jsem, jako vynechat jsem očičko nemohla, protože mi počet ok souhlasí, ale spíš jsem ho vzala prostě jenom za vrchní nebo spodní nitku, a ono se vytáhlo a takhle se mi to smrsklo. Ale to se vůbec nic neděje, protože ono se to vycpá, takhle se to bude přehýbat, takže nic zkroucený nebude. Ale teď to takhle zkroucený mám, no. Nevadí. Tak. Musíme udělat rychle ještě ten mrak, takže pojďme si dodělat tady to. A vezměte si tu modrou začátkovou, navlíkněte si na jehlu si to navlíknu a přijdu. No, já mám navlečenou nit, jelikož tu počáteční jsem si udělala docela krátkou, ale stačilo by to, teď je to kousíček, tak jsem si vzala tu vedle, tu koncovou, kterou jsem si jenom takhle provlíkla dovnitř. Teď to takhle ohnete. Vlastně ty cancourky máte tady, jo? Takže líc je uvnitř, toto je rub. A šijeme rub. A sešijeme očičko k očičku. Já teda na to vůbec, ale vůbec nevidím. Takže já budu doufat, že prostě šiju. Normálně si berete takhle očičko na očičko, takhle to zabírá ta kamera, tak možná já budu šít tady, abyste na to viděli. On by určitě stačil i ten počáteční, protože
To je opravdu malý kousek. No, já mám sešito, teď to ukončíme. S tím musím vzít blíž teda. Chytněte si tam takhle někde nitku. A zakončete. Teď co uděláte? Kromě týdle dlouhý červený, tu si takhle nechte stranou, tak vezmete každý ten provázek. Vždycky si vezmete dva a uděláte dva uzlíky. Zase si vezmete dva, takhle všechny hezky zakončíte. Tak, já mám hotovo. Neustřihněte tu dlouhou, opravdu buďte opatrní. No a teď si všechny ustřihnete. Dělali jsme dva uzlíčky, takže můžete klidně u toho hezky. Tak já nemusela natáčet a si stříhat, každý umí. Ježiš, mě začalo hučet v uchu nebo co? Jak kdybych letěla letadlem. Tak, komu se podařilo ustřihnout červenou, tak se nic neděje, jenom si přidělal trošku práce, ale normálně to tady pak napojí. Tak, nyní tohle máme ten rub, kde jsme to ostříhali, tak to takhle vohněte. Tak, navlíknem červenou. Tak a jelikož jsme skončili tady, tak se potřebujeme tady těma vrchníma, bo klidně i celým očičkem, můžem klidně i celým očičkem vrátit tady na ten začátek. Takže takto si to jak kdyby sešijte a vraťte se. Kdo chce, nebo ustřih, tak může ustřihnout a začít normálně tady. Mohl si zauzlíkovat, není to problém. Jde to i tak. Já se takhle vrátím, mě to problém nedělá a vidět to nepůjde. Je to stejná barva a bereme to za celé oko. Tak, jsme se vrátili. Tak to si to vezmeme na dvě půlky. Takhle, snad to uvidíte. Proč mi to nechce zaostřit? Tak. Takhle už jo. Tak, jak máme celé očičko, tak vy si vezmete jenom... Nezaostřilo. Nechce se mi zaostřit červená, tak mi budete muset prostě věřit. Vezmete si jenom vrchní očičko. Jenom vrchní takto. Aha, tu už se mi to možná zaostřilo. Vezmete si to jenom za tu vrchní nitku. Dala jsem si takovejhle kousek místa a jdeme tam vecpat dutý vlákno. Naplňte si ji sami dle libosti, tak jak chcete, aby byla nafouklá. Já ji mám tak akorát, není to ani málo, ani hodně. Takže takto je duha hotová. Nyní si odmotáte, jdeme si udělat ještě ty třásně. Tady na tu duhu budeme dělat spolu dvě třásně, tedy dvakrát toto. Tak, dáme si jeden modrý, dva fialový, všechno stejně dlouhý, ale dlouhý dle libosti, stejně se to bude stříhat. Takže tak, jak chcete cancourky mít dlouhé,
tak dlouhé je i ustřihnete. Tak, já jsem si ustřihla takhle dva fialkový, jeden modrý. Vezmete si háček. Doufám, že nám to bude chtít zaostřet. Fakt nevím, co s tou kamerou já. Jestli je chudák nějak ten mobil unavený nebo co. Nebo jestli to mám moc blízko. Možná takhle dál tady. Tak. Aha, no vidíte, tak já to dělám blbě celou dobu. Takhle si tam vlezete háčkem. Tyhle dva, tři teda, si takhle přepůlíte. Chytnete je tím háčkem. Takto. Takto. A protáhnete, bude to trošku boj, jo. Protáhnete to tou dírkou. Zabojujte. Už to vylezlo. Trošku si to povytáhněte. Opět naberete přízev všechny. A protáhnete ještě. Ještě jednou. A už bych měla vylíst ven. Aha, tak já musím znova. Mně se to tu nějak podělalo. Z nějakého důvodu, nevím z jakého. Nechápu. Jsem tam někde asi vylezla špatně. Tak ještě jednou si ukážeme. Tady už to máme najít, tady už to bude v pohodě. Takto. Takto naberete, povytáhnete. Opět naberete. A protahujete vším. Já už se nám to povedlo. Tak a stáhnete. Takto. Tak, nyní si vemu jednu fialovou. Já nic neměřím, já to prostě takhle ustřihnu. Stejně se to bude zkracovat, takže v klidu. A beru dvě růžové. Teď si to dám takto na dvě půlky. Tady jsem to udělala nějaký kratší nebo co. A zajedu tady do fialové části. Pauznu si to, dám si to blíž. Jsem tam. Opět nabíráme příze a protlačíme. Vylezla jsem, ale byl to boj. Dejte si pozor, ať si nevohnete háček, pokud máte takový, jako mám já. To se povytáhnete. Takhle jsem si udělala nějaký opravdu krátký teda. Beru jednu růžovou. Dvě světle oranžové. No a proces budu opakovat. Píchnu si to tam zase a ukážu vám. Tak, aby jsme nezdržovali, tak já už takhle jsem si to stopla a protáhnu si to. Takto. Tak. Bereme jednu lososovou. Dvě tmavší oranžové.
dáme na půl a pokračujeme. Tak protahujeme. Tak a bereme poslední várku, jednu tmavší oranžovou a dvě červené. Bojuju s poslední. Tak. Na jedné straně máme hotovo. Vy to samé opakujte tady na té druhé straně. Tak. Jdeme na poslední věc a tou je mrak. Já teda budu dělat dva, ale tenhle ten si všimněte, že jsou dva, ale jsou sešitý dohromady a vycpaný. To dělat u téhle verze nebudu, ale vy pokud chcete tuhle verzi, tak si uděláte dva stejný, sešijete, vycpete. Já udělám dva, které nebudou vycpané a budou tady na každý jedný tý duze daný. Ale chci dělat právě tři varianty, takže... Jdeme na to, já mám úplně spocený prsty a jsem si měla před chvilkou ruce a nevím, co je za tlak, hučí mi v uších, já nevím, asi bude pršet, já jsem na tohle strašně citlivá, jsem nějaká rosnička nebo co, ale já extrémně cítím, vnímám změny energií a úplně to nějak prostě jakože cítím, no. Jdeme na to. Uděláme 7 řetízkových očiček. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do prvního očička, doufám, že to vidíte, hnedka do toho prvního očička jdeme dělat přidání. Takže uděláte 2 krátké sloupky do prvního očička. Do následujících 4 oček půjde 1 krátký sloupek. Takže 1, 2 krátké sloupky, 3 krátké sloupky, 4 krátké sloupky. Uá, jsem se vyvlíkla. 4. Nyní do této poslední dírky, která nám tady zbyla u toho uzlíčku, natlačíte 3 krátké sloupky. Do té jedné. Stejné. Takže 1. Sakryž jsem tam úplně to utáhla. 2. A na potřetí. Naposledy 3. Tak, nyní jdete dělat 5 krátkých sloupků, ale pozor. Tady, kde je ten uzlíček, tak to je ta velká dírka, ve které jsme teď byli a vedli jsme tam 3 krátké sloupky. Takže další dírka je až tady ta vedle. Takže sem povedete háček a budeme dělat 5 krátkých sloupků. Do každé jedné dírky, jo? Tady si to pěkně utáhněte. Takže 1. Do druhé dírky 2. Do třetí dírky 3. Do čtvrté dírky 5.
teda do čtvrté dírky. Protože vidíte, jak jsem blbá, teď nevím, kolik jsem jich udělala. 1, 2, 3, 4. No. To jsem dobrá, to si to musím stopnout. Asi jsem ji neudělala, tak tu jdeme dělat ten pátý, poslední. Tak, nyní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyní tadyhle do toho boku. Si se mi teda podaří to nabrat, to očko. Bože, pojď. Tak, už tam jsem. Uděláte pevné oko. Hop. Dvě řetízková oka. A nyní polodlouhý sloupek do následujícího očička. Je to to očičko tady vedle. Tady jsme teď byli a dělali jsme... Ono je to bílý, tak to moc nejde vidět. Zde jsme teď byli a dělali jsme pevné oko. Další očičko je tohle očičko. A zde jdeme dělat polosloupek. Zase si to takhle stáhněte. Do té stejné dírky, kde jsme teď byli, děláme dlouhý sloupek. A naposledy do té stejné dírky, kde jsme teď byli, děláme po třetí polosloupek. Tak, do další dírky hned vedle jdeme dělat pevné oko. Opět dvě řetízková oka. A do následující dírky jdeme dělat polosloupek. Do té stejné dírky dlouhý sloupek. A naposledy do té stejné dírky jdeme s polosloupkem. Aby jsme si rozuměli, do jedné dírky děláte polosloupek, dlouhý sloupek, polosloupek a do vedlejší dírky pevné oko. A tak toto opakujete celé. Takže opět dvě řetízková oka. Počkat, my jsme neudělali, hlavně, že vám to tady říkáme. Říkám, že jsou nějaký energie, já jsem úplně zmatená. Do následující dírky pevné oko. Dvě řetízková oka. A do dírky vedle polosloupek. Do té stejné dlouhý sloupek. Jejda, mě to zlobí tady, tak já si ho zopakuju, doufám, že vás to nezmate, dlouhý sloupek a do třetice, do té stejné polosloupek, do následující dírky pevné oko. Dvě řetízková oka. Do další dírky polosloupek. Povolím přízy. Do té stejné dírky dlouhý sloupek. A jdete tam naposledy do třetice s polosloupkem. Do dírky vedle pevné oko. Dvě řetízková oka. Do dírky vedle polosloupek. Do té stejné dírky dlouhý sloupek.
do stejné dírky polosloupek, do následující dírky pevné oko, dvě řetízková oka, do následující dírky polosloupek, do té stejné dírky dlouhý sloupek a do třetice s polosloupkem do stejné dírky, do následující dírky pevné oko. Já doufám, že to dělám správně, protože na to vůbec nevidím. Ono je to fakt maličký, když vám to připadá velké. Dvě řetízková oka. Polosloupek do dalšího očička. Do toho stejného dlouhý sloupek. A naposledy do toho stejného polosloupek. Do posledního očička pevné oko. Hop, jedno řetízkové oko. Jsme na konci. Dalo to docela práci, ale jsme na konci. Je to fakt maličký, fakt maličký. Tak. Tady, kde jsme začali, tak je rub. Já co udělám je, že si tady naberu nitku a ještě si tu zakončím jednou. Tak a ustřihnu. Hop. Ustřihnu i tuto stávající, začáteční. No, mráček máme na světě, tak to vypadá. Kdo chce, je normální, že tady je na té straně ten jeden a tady jsou tři. Naprosto normální, takže takhle to má vypadat. Kdo chce, udělá si ještě jeden stejný, spojí je, vycpe a sešije. Já budu dělat takto, jenom 2D, kdežto tenhle je 3D. A já udělám takhle. A tady udělám ještě jednu, takže se uvidíme za chviličku. Já jdu vytvořit druhý mráček. Thank you.
Ahoj, je druhý den ráno, já jsem si trochu přivstala, abych vám mohla ukázat všechny ty úžasné duhy a abyste věděli, o co budete soutěžit. Tak, dodělala jsem si tuto s těma dvěma 3D mráčkama, jak jsem vám slíbila, takže takhle jsou vycpané ty mraky. No a tuhle tu jsme si dělali, kde vycpané nejsou a je to vlastně 2D forma. A tenhle ten znáte. Připojila jsem přívěsky s pravými minerály a takhle ukončím tento projekt. Dejte mi like, prosím pěkně, odběr, ať vám neuteče další videjko a hlavně soutěž. A napište mi něco hezkého do komentáře, ať mám krásný den. Děkuji vám moc pěkně, mějte se krásně, ahoj!